Ahoj lidičky, dneska si zahrám Brawl Stars, jak jsem vám slíbil, no jak jste mohli vidět, možná vidět, vlastně ten den, když jsem posílal to video, tak ten den právě teď točím video vlastně, nebo to, no, takže vlastně jste mohli vidět, že jsem, Denko sama a zahrám si za oba bravery Vilova a samozřejmě. Jestli jste rozuměli, tak znova. Sama, jo? To je jenom. Podíváme se do shopu, ale nic nemám. Banana skol, vlastně. Toho se možná zkusíme. Tyhle skiny asi nemusíme, toho... to je stejné. Rád bych si ho koupil, jenže já jsem mu trácel. Počkej, za co? Jo, za pin. To je stejný. Epic. C-Collection. Pojím. Ne. No a tím pádem si vlastně můžeme zkusit tohle koutiče. Počkej. Já jsem to dal správně, kam neboho. Tak jdeme. Kamonáči, banány. Tak, když to je banana skol. A ukaž, počkej. Já jdu k robotům, tam to jde mega dobře. Wow. Kawaii. Počkej. Banana? Kam dokonce rozdělaný banana. Angličtina. Hustý skin. Tenhle skin je mega dobrý. A může to získat zadarmo asi, myslím, od kreatorů Brawl Stars. Třeba od Jakuba Destra. Ale právě, že jsem to chtěl zkusit. Jsem mu napsal, co mám rád a normálně jsem napsal, já banány mám nejradši, což je pravda, miluju je. Mám spray. Ano. Tady mám dokonce i na... Kamu. Nedělejte si ze mě příklady. Já vážně prostě... Ne. Pardon. Ano. Počkej. A tady máme skiny za blinky. Já jich mám 290. Ach jo. Se můžeme rovnou podívat. Hahaha. Hele lidi, můžeme se podívat na nějaký rare. Jo, nejdřív news. Počkej. Jo. Jo, Havajku Ems. Tu jsem si zkoušel. I tuhle. Tuhle nemusím, protože to je stejný. Ano. Jo. Dobře. Dáme rare. Jo, to jsou za 29 korun. Chester. Komucu. Aha, tohle. Já myslím, že to je rare, já jsem teda přece super rare. Ten vypadá dobře. What? Dobře. Epic. Ok. Jo. Počkej, jo, to by vypadalo na hodnotu 139 těch gemů. Yeah. To bych si rád koupil, že nemám na to prachy. Jak to, že prachy? Jak to, že prachy?
Wow, všechno za prachy teď. No to bych no i Brawl Stars. Ne. No. Tyjo, to bych si chtěl koupit. Vidí, já asi budu i kupovat Eve. Až budu mít ty chromat kredity. Nechtěl jsem, já jsem to dal. Prostě až budu mít chroma kredity 500, ano. Max 5000? Dobře. Tak já budu kupovat tuhle Eve. Nebo víte, co zase dá na hlasování? Jo, promiňte, že jsem nedal to ještě nebylo, pardon. Už to nikdy neudělám. Dobře. Lidi, hlasujte. Já nevím. Jo. Jdem. Pin. Pin. Jdeme. Jo, jasně. Kam končila? Kam? Jo. Kam to je takový stejný. Kam já budu start player? No fakt, že jo. What? Dobře. Kolik to vůbec dává kreditu? 100 a 200? Má. Já musím dát někam jinam, no. No. A teď je čas na tohohle. Samík. What? Jo, to jsem si kupoval. To předtím, než jsem začal natáčet video, tak jsem si koupil. Jdeme na to. A tady zkusíme dát showdown. Jdeme. Tak jdeme. Playtime's over, kid. Jo. Kámo, já jich máte porazit. Ne. Jo, kámo. Jo. Moc tady je. Toto je. No to je šel, ale no dobře, no. Jo, kámo. Počkej. Dám políček. Já prostě tady čekám, nebo budu čekat. A normálně počkám, než někdo sem půjde. A nevím, jo, jde někdo. Ne, kamarád se mě nevšimne. Tak on normálně půjde na tu pastičku moji, nebo co to je. A já normálně dám ten gadget. To by měl jo, kam možná někdo jde. No, oni vlastně nebudou chtít. Kamarád se mi to... Kámo, co dělám?
Aj, podařila, měl jsem málo životů. This one's for real. Nepíšel to blbě, winner, spíš winner. Time to hit 'em with the old 1-2. Jo. Viděli jste ty oči? A ten trik to ještě nemůžu udělat, že jako to udělat to znova, to bych musel mít nějakou aplikaci. A já nevím, jakou mít. Time for bed. Kámo, já dám favorite Brother Zerova, kámo. I'm the queen of mean. Kom. Co dělat? No. A teď jsme... What? Teď jsem dal kde? Počkat. No nic lidí, doufám, že tohle video jste si užili. Já jsem se ho užil. No, vlastně jsem si užil hru. No a my vlastně budeme končit, no. No doufám, že se vám prostě video líbilo. No a to je všechno, tak čau. A ten sám prostě čau. Nashledanou a jo, dejte lajky. A jo. Ještě nakonec si dáme. Hlasujte, co si mám koupit za Bravara. Jestli Fenga, Eve, nebo... Já vím, že to je hodně, ale jestli mám Fenga, Eve, Basta nebo Mandy koupit. Je to hodně. Zkuste si to zapamatovat. Feng, Eve, Buster, Mandy. A tyjo, ten je už moc drahej. A nebo víte co, podívejte se na ty... Tohle mi prosím neříkejte. Prostě se podívejte na všechny bravery, který... jo. Tak se na ně podívejte a řekněte mi, co mám dát. Hlavně ne, ale tyjo, to nemám. To bych vám ani už nekoupil, protože bych to nazbíral už za dlouho. No, všechny bravery můžete hlasovat. Ale hlavně Feng, Eve, nebo Buster, nebo Mandy spíš. No, tak to je všechno, čau.